takže dneska pro vás mám připravený tady ten celý plný balík věcí, který jsem objednala Dantíkovi v HMku. Takže určitě se koukejte na dnešní díl, protože to s váma celý tohle to otevřu a budeme společně rozbalovat. Ahoj, vítám vás u mého dnešního nového videa, ve kterém budeme společně rozbalovat tady tu krásnou, velkou a docela těžkou krabici, která je plná věcí pro Dantíka, který jsem objednala teďko na podzim. Dantík ze všeho vyrostl, takže jsem potřebovala nakoupit novou várku oblečení a všechno jsem to koupila teď, když byly dny Marian s 20% slevou. Já vám vždycky ukážu to, co jsem koupila, to, jak to vypadá na té fotce na internetu a taky za jakou je to cenu. Ta cena bude napsaná ta standardní cena, bez té slevy, abyste věděli, za kolik si to můžete koupit teď, ale upozorňuji, že jednou za 2 až 3 měsíce v HMku jsou nějaký slevy, 20% dolů. Dneska tady mám teda tady tu bednu, všechno to jsou věci ve velikosti 98. No a teďko to s váma rozbalím, protože ještě jsem do toho nekoukala, chtěla jsem to rozbalit a chtěla jsem, abyste viděli tu moji první reakci na ty věci. Tohle je takovej jako můj set na podzim. Jdeme na rozbalování, nemám nůž, mám tady ale propisku, kterou stačí takhle propíchnout. Jeden bod a voilà! Ještě jsem tam objednala teda nějaký věci tady do studia, abych tam měla nějaký dekorace, takže ty z toho teďko vyndám a nechám tam jenom ty věci pro Dantíka. Tak jo, tak jdeme na to, takže vytahuju první věc a to jsou takovýhle krásný pyžámka. Tady vidíte, jak to vypadá na obrázku, když jsem si to objednávala, jak to vypadá vlastně na e-shopu. A takhle mi přišel balíček, jsou to 3 pyžama a je to velikost 98, neboli 2 až 3 roky. Vždycky objednávám o velikost větší, vlastně než to Dantík má, aby se do toho ještě nějakou dobu vešel. Takže do toho rozbalit a ukážu vám asi jedno z toho, protože ty ostatní budou vlastně samý, akorát v jiný barvě. Jako je to strašně příjemný materiál, ale je takovej, čekala jsem asi jiný trošku možná, je takovej jako kluskej, lesklej, ale zase to bude asi takový jako pohodlný, si myslím. A je to takovýhle pyžámko, nevím, jestli mi tam celý vejde, jo, teďko, jo, vejde se mi to tam celý, takhle. A má i ponožky. Já vždycky Dantíkovi beru věci nebo pyžama s ponožkama a to proto, že on se odkopává, sundává si ponožky a prostě vždycky má holí nohy a já se bojím, že prochladne, takže mu beru takovýhle celý. Tady ty teda nemají na sobě žádný ťupky, mu dám prostě spíš ponožky na to s těma ťupkama, aby neklouzal. Chtěla jsem hlavně nějaký nazip, protože je jednoduchý ho do toho dát. Teď jsem měla na takový ty cvočky a to než jsem zapnula, tak jsem tam Dante vždycky tak jako skroutil. To bylo fakt hrozný. A navíc Dante teď má úchylku pořád si šahat na pindíka a tady tu ruku tam neprostrčí. Takže to jsou takovýhle pyžámka, jenom v rychlosti vám ještě ukážu teda. Tady mám ještě jeden balíček těch 3 pyžam s méďama. Chtěla jsem vzít tedy to s těma medvídkama hlavně proto, protože si myslím, že ty měsíce a roky tak strašně utíkají a za chvilku už takovýhle prostě rostomiloučký věci na ty malé děti nebudu mu moc kupovat a budu mu kupovat jenom samý jako věci s potiskama a s grafitama a tak. Takže jsem ještě si říkala, že ještě musím mu koupit něco fakt jako strašně roztomilýho. No. Takže další, tady mám čepičky. Koupila jsem set 3 čepiček, už minulý rok vlastně měl Dantík takovýhle čepičky, ale měl je s ouškama takovejma medvědíma. A zase je to set 3 čepic a to proto, že minulý rok jsme koupili set 3 čepic a tenhle rok už máme jenom jednu. Tady ty čepičky jsou lehký, jsou opravdu spíš na podzim nebo na jaro, ale Dante prostě nesnese nějaký jako, jak se tomu říká, takový ty pletený velký čepice. Jsou krásně pružný a tady ten set byl docela levný, teď nebudu kecat, ale stálo to snad 250 korun ty 3 čepičky. A s tou slevou to bylo ještě. Jinak jsem vám určitě chtěla říct, že já teďko to studio mám u babičky v podkrovním takovém jako bytě
a prší venku. Takže kdybyste slyšeli nějaký ťukání nebo nějaký klepání a nevíte, co to je, tak to není žádná porucha, je to prostě jenom dešť. Jdeme na další a to je Dante nesnáší mikiny. Občas ho přinutím nějakou si vzít, nesnáší ani moc svetry, ale jeden nebo dva si myslím, že bychom měli mít, protože bude zima a chtěla jsem koupit jeden hezký, když půjdeme někam na večeři a to je takovýhle krásný kardigan. Je to velikost 98, ale když se na to koukám, tak si myslím, že to Dantíkovi bude tak jako akorát, protože má docela velký břicho. Zevnitř je takhle, na to koukám, takový hodně jemňonký, opravdu jemňonký materiál. No a když to bylo v té slevě, že jo, tak jsem musela vzít něco takového jako fešáckýho, no. Takže až někam půjdeme nějakou večeři, tak mu tady to dám tam nějaký tričko pod to a ještě jsem objednala takový docela hezký kalhoty, tak bude za fešáka. Dále tady máme bundu. Tady tu bundu, nebo hodně podobnou bundu jsem mu kupovala už minulý rok a musím říct, že tady to si myslím, že pamatuju, 400. Je úžasná cena. Není úplně nepromokavá, ale když Dantík v ní byl a pršelo, tak si myslím, že to nějaký ten déšť přežije a opravdu za 400 je to úžasný. Takováhle prošívaná bundička na zip, co se mi hrozně líbí, takže u těch dětí mají ten zip nahoře takhle ukončený, takhle kusem materiálu, že je to prostě neškrábe ten konec a tak. A je taková na to přechodný období, anebo si myslím, že i v zimě, když nebude taková zima, nebo když pod to dáme nějakou mikinu, nějaký tričko s dlouhým rukávem, tak to přežije a má odepínací kapuci takhle na suchý zip. Co si možná všimnete, nebo co už jste si možná všimli, tak já většinu věcí beru spíš bez potisku nebo v nějakých neutrálních barvách a to proto, že se mi to dobře kombinuje. Mám pár věcí pro Dantíka, nebo jsem chtěla objednat pár věcí, které byly takový víc jakože s potiskama a se zajíčkama, s králičkama a tak, ale já to prostě neumím moc hezky zkombinovat, takže mi tam potom vždycky leží v tom šatníku. Zatímco když beru neutrální věci, tak se mi to prostě všechno hodí ke všemu. Tentokrát jsem se opravdu hodně držela při zemi a brala jsem samý neutrální věci. A další, tady máme trio tepláčků. Tepláky Dante tahá pořád a chtěla jsem mu vzít nějaký tepláčky, aby měl na tahání, protože to přece jenom pohodlnější asi než ty kalhoty a džíny a tak. A na doma super. Takže je to balení takhle trojech tepláčků. Zase jsou takovýho materiálu vevnitř, vidíte, taková jakoby flísovina, je to takový měkoučký, heboučký. Je to na zavazování, v pase ještě guma. Jo, jsou hrozně takový jako fajn, příjemný, líbí se mi, že na konci mají vlastně takovýhle zakončení a taky zase ta guma není úplně jako pevná. A takovýhle tepláčky vydrží Dantíkovi fakt třeba rok, jo, fakt super. Takže tady mám troje a teď vám ukážu ty ostatní, protože ty šedý byly takový hodně jako obyč, ale tohle ty jsou takový roztomilý, protože podívejte se, co mají tady na kolínkách. Tady mají takovýhle krásný dva medvídky a zase, jak říkám, prostě no, tak ještě musím využít toho, že Dantík je malinkatej a roztomilej a můžu kupovat tady ty roztomilý věci. A tady ty poslední, jsem zavřel pytlík zase, strhám to. Tak ty jsou taky ještě s medvídkama, vidíte jo, jako tohle já mu dám, ale takový zase, už jak je to s tím potiskem, tak já to prostě nevím tolik kombinovat, takže něco hodně jednoduchého mu k tomu dám. Tak to bylo balení takhle 3 tepláčků. A když jsme u těch kalhot, tak jsem mu vzala i 2 džíny. Džíny využíváme hlavně v zimě a to proto, že když je trošku náledí a Dantík se sklouzne, tak je to opravdu pevný materiál. Když spadne na ty kamínky, co jsou třeba na cestě, tak se nepoškrábe v nich a myslím si, mám takový pocit, že v té zimě jako ho to víc jako chrání před tím chladem. Ty tepláčky přece jenom jsou takový volný a profoukne to. Tohle je balení 2 párů tepláků, je to k sobě sešitý a to si roztrhnu, abych vám to ukázala, že? Takže jedny jsou takhle modrý, neutrální, jsou to takzvaný jaggíny. Jo, vypadají jako hezky, pohodlně mají takový hezký jako i detaily, že vzadu vlastně mají takhle kapsičky. Mohlo by to být fajn. A vlastně Dantík minulý rok k narozeninám dostal jedny tady ty jaggíny, velký džíny z HMK a byla jsem s ní strašně spokojená, protože jsem předtím kupovala jedny džíny v Primarku a ty vůbec neproužily. A tady ty opravdu z toho HMK jsou takový hrozně jako pohodlný a Dantíkovi v nich vůbec nevadí bejt, jo, protože se natáhnou. Takže tady to jsou ty druhý, tmavý. A jdeme dál.
Tady mám set zase 5 triček. Vytáhnu vám jedno, protože jak vidíte, tak ta barevná paleta je opravdu neutrální. Není tam jako, co bych vám asi ukazovala, každý tričko zvlášť, ale zase brala jsem něco takového, co bude pohodlný, co bude super, a tady to vypadá teda, že jako super pohodlný to tričko. Má takovýto žebrování a pro ty děti ještě malý, tak má ten detail, tomu se říká, myslím, lodičkový výstřih. Jsem za chytrou. Ale kvůli tomu, aby to prostě nesjíždělo z těch ramen, aby to bylo pohodlný, a taky hlavně kvůli tomu samozřejmě, aby se to dalo svlíkat i přes hlavu pohodlně, jo? Protože když máte ty klasické trička, tak to třeba nejde svlíkat spodem, ale ty děti, když se opatlají, tak nechcete to brát přes hlavu, aby si neopatlaly ještě celý obličej a vlasy. Teď už teda začalo pršet docela dost, asi už to slyšíte hodně, že? Tak já zkusím chvilku počkat a uvidíme, jestli přestane pršet. Ale tady to vám dopovím. Takže tohle je set 5 triček. Tak už tolik neprší a teda skončili jsme u těch triček. A co se mi líbí, že to tričko je takový delší. Nevím, jestli to je úplně vidět, ale myslím si, že Dantíkovi to bude určitě ještě trošku přes zadek, takže super na to, abych na zimu mohl zastrčat třeba do těch kalhot, kraťasů a tak dále. Když jsme u těch triček, tak jsem Dantíkovi vzala ještě trička s dlouhým rukávem, ty měly v balení po 3. A chtěla jsem jich vzít asi víc, ale vlastně jsem chtěla vzít i docela dost jako jiných věcí, a nebo možná jiných jenom, a ne víc, ale jiných třeba. Ale spoustu věcí prostě v 98 už neměli online, a když jsem byla v obchodě, jak toho moc neměla, že to bylo taky hodně vybraný v neděli. Takže jsem vzala, co bylo, a pořád jsou to takové jako neutrální barvy. Tady to zase tričko s dlouhým, je to trošku jiný materiál než to tričko s tím krátkým. To tričko s tím krátkým mi přišlo, že to je takovej silnější materiál a žebrovaný, a takový víc jako úpletový. Zatímco tady to s tím dlouhým rukávem, tak to už nemá ten lodičkový výstřih, ale je tady to takovej lehčí materiál, víc takovej natahovací, možná něco s likrou tam je, nevím, z čeho to je úplně, podíváme se na složení, tady určitě nějaký bude, 90% bio bavlna, ale už nepíšou, to jsou ty 2%, takže asi nějaký elastan bych si řekla, že to bude organická bavlna, takže udržitelné, což se teď strašně nosí, a já jsem za to jenom ráda, protože podporuji životní prostředí. Takže tričko s dlouhým rukávem, balení 3 kusů, tmavě modrá, bílá, šedá. Tak a jako další jsem vzala ještě tady jedny kalhoty Dantíkovi. Chci jenom říct ještě, pokud jste se dodívali na to video až sem, tak samozřejmě 90% tady těch věcí mají i v holčičích barvách, takže se nemusíte bát toho, že byste si pro holčičky museli kupovat modrou a tak, ale 90% opravdu tady těch věcí mají ve verzi červená, růžová, žlutá, hořčicová, nevím, takový prostě holčičí barvy, holčičí vzory. Takže to může být pro inspirace i pro vás, co nemáte kluky a máte holčičku a chcete něco koupit, a hlavně tady ty věci se dělají ve velikostech, myslím, že snad od 62 až do nějaký, tady to je 98 až nějaký, to je 104 potom, myslím, že je 104, takže je to opravdu jako univerzální, není to jenom na to dvouletý dítě. No a přijdu s tím k těm kalhotám, chtěla jsem koupit lacláče, v Dantíkovy velikosti už je neměli, takže jsem vzala aspoň takovýhle kalhoty, které jsou takový jako společenský, víceméně, a mají takovýhle, jak se tomu říká, takovýhle lacly teda, ale nemají to úplně, co je super, takže to mají takhle vlastně ten lacl, nebo to tak mají na připnutí, nevím, jestli to vidět, na knoflíček, takový detail, takže se to může odendat, ale za mě je zase super, že to je vlastně přes to rameno, aspoň mu nebudou padat ty kalhoty, a je to takový jako hezký i detail, si myslím, že takhle vzadu vlastně je to překřížený, jak vidíte, nebo takhle, je to vidět? Není to vidět? No, je to prostě takhle překřížený vzadu, a mně se to prostě líbilo, 179 korun, ještě k tomu tam byla ta sleva, takže za mě je úplně super. Ten materiál je něco mezi teplákovinou, legínama a kalhotama, takže si myslím, že to bude opravdu takový hezký, až někam Dantík půjde třeba na tu oslavu narození. No a pak už tady máme samý doplňky, a jedna taková novinka je u nás, že se snažíme odplenkovat.
Neboli, že Dantík se snaží chodit na nočník a proto jsem mu koupila balení boxerek. Tady ty boxerky měly jako jediný online, takže na výběr moc nebylo, ale jsou hezký a bylo to zase balení 5, mají takovou zase příjemnou gumu, ne úplně pevnou, takže to jsou takhle boxerky. No a jako super zimní doplněk, to mi doporučila moje kamarádka, tak jsem koupila takovýhle, teď nevím, jak se tomu říká, rolák, falešný svetr a je to vlastně jenom takhle, já to možná ukážu, protože mám tmavý v oblečení, tak já jsem koupila 2, mám ještě takhle šedý, tak já ukážu spíš ten šedý a bylo to zase ještě v barvě, myslím, růžová tam byla, zase pro ty holčičky, tady to je velikost 68 až 98, takže vlastně od 4 měsíců do 3 let, to hodně univerzální, měla jsem to koupit už minulý rok, tady to je opravdu super v tom, že můžou mít tak vysoký rolák, nebo se to dá takhle ohrnout a vlastně to chrání celý, protože když omotá tu šálu, tak tady většinou prostě ten krk bývá holej. A jako úplně poslední tady mám ponožky a to je základ, protože Dante prostě ponožky, já nevím, jestli on nebo naše pračka konzumuje, ale měli jsme 15 párů černých ponožek a kamarádka se mi smála, na co to potřebuju. Teď máme asi 3. Takže mám ponožky. Vzala jsem jedno balení, takovýchhle teplejších s těma ťuplíkama. Zase je to bílá, takže blbý, ukážu to na ty šedivý. A jsou teplejší, teda s těma ťuplíkama. Chtěla jsem něco právě na to, jak jsem říkala, bych to dala na to pyžámko třeba, nebo když jsme doma a je trošku chladnic, nebo tady u babičky je chladnic, tak abych mu je mohla dát. Dávám je třeba i přes normální ponožky. Já jsem chtěla, aby mělo takhle nějaký ty bílý, šedivý, černý, víte co, prostě neutrální barvy. Ale vzala jsem taky jeden pár veselých barev a teď, když jsem se koukala na internet, na H&M, tak už je tam, myslím, neměli. Ale chtěla jsem, nebo veselých, jsou tam 2 jiné barvy, které normálně jsem Dantíkovi nekoupila a jsou takovýhle krásný ponožky, které nejsou tak tlustý, ale jsou z úpletu a mají takhle krásný detail, zase nevím, jestli je to úplně vidět. Takový jako žebrování, je to vidět na tom detailu, určitě na té fotce, jak to vypadá normálně. Moc se mi líbí a jsou příjemný. No a teď, když se podíváme na naši krabici, tak je úplně prázdná a to znamená, že to je pro dnešní video všechno. Určitě, jestli se vám tady to video líbilo, tak mi napište dolů do poznámky, jestli byste chtěli zase potom nějakou třeba zimní edici, jarní a tak dále, nebo nějakou jinou edici, když nebudu kupovat věci jenom z H&M. Tak jo, mějte se hezky a pa pa.